Takže ahoj, já vás zdravím a vítám vás u mého prvního videa na kanále YouTube a rozhodl jsem se, že jako první video vám ukážu, jak natočit video na YouTube na počítači a jak ho dát na ten YouTube. Takže já nahrávám přes Bandicam, takže vám ukážu jak na Bandicam. Takže když si do Google jednoduše napíšete Bandicam, tak třeba zde na slunečnici ho mají, tak jednoduše dáte stáhnout zdarma. Až se vám stane, tak se vám stane takováto instalačka, kterou prostě nainstalujete a poté si stanete takovýto chrách a stačí už jenom zmáčknout nebo kliknout na tuto aplikaci a posléze se vám spustí takovéto okno. A teď bych vám teda ukázal, jak se s tím pracuje. Možnost, tady máte soubory DirectX/OpenGL. To je vlastně, když chcete natáčet ze hry, a vybrané pole, to je když natáčíte cokoliv jiného. Cílová složka je, kam se vám to nahrané video bude nahrávat. Jednoduše můžete změnit, a jednoduše můžete změnit těmito 3 šipkami, na které kliknete a už vyberete. Poté zde je video, kláves start stop, zde si vyberete, čím chcete začít nahrávat a končit nahrávání videa. A takže stačí do toho pole jednoduše kliknout a zmáčknout jakoukoliv klávesu, kterou tam chcete. Poté tam je pauza a pauza je, když to video chcete přerušit a následně zase v něm pokračovat, tak tomuto slouží tato funkce a to ovládání se mění stejně jako u start stop. Pak je tu nastavení, to je, čím budete nahrávat zvuk. Jednoduše zase vyberete si nějaký mikrofon, který máte, dáte OK. Zde máme formát, na to nastavení tam bych moc nešahal, ale tady třeba dáte šablony YouTube 720p, což je HD kvalita a myslím, že to bohatě stačí. Poté zde máme snímek, to znamená, že když chcete vyfotit nějaký obrázek přes tento program, tak zase tady můžete si změnit na jakoukoliv klávesu, stačí jenom pak stisknout, když máte zapnutý Bandicam a obrazovka se vám vyfotí. Zde si nastavíte kvalitu, jakou chcete, ale já myslím, že to je tak jednoduchý, že to zvládne každý. Tak o Bandicamu by to bylo vše. A teď ještě jak dát video na YouTube. Zase úplně jednoduché. Půjdete si na svůj kanál na YouTube, myslím, že na YouTube se dostane každý na svůj kanál, že to zvládnete. Poté dáte zde nahoře nahrát, zmáčknete tuto šipku a z počítače si vlastně vyberete, které to video byste tam chtěli dát. Já třeba dám tady to, dvakrát na něj kliknu, video se mi za pár chvilek nahraje, zde mám název videa, popis videa, tam si můžete napsat, co chcete. No a až se vám to nahraje, tak video je na YouTube, jenom to tady nějak potvrdíte a vše máte hotové. Takže jo, pokud se vám video líbilo, dejte prosím like, případně odběr
a já se budu s vámi těšit u dalších videí. Ahoj!